Čau, mé jméno je Roxina, já tě vítám u tohoto videa a dneska si zahrajeme hru Dead Zone. Hra Dead Zone se dá stáhnout do mobilu, jak androidového, tak iOSového, do Macu, do Windowsu a je i na Facebooku. Takže se můžete vlastně zahrát na jakýmkoliv zařízení. A my se rovnou na to vrhneme. Já to teda hraju na Facebooku, protože jsem si to nestihla stáhnout, ale myslím, že to vůbec nevadí. A teda my jdeme na to. Ještě vám tady chci ukázat, že se vám tady teďka ukáže nahoře, že moje jméno, jak se jmenuji, tady máte nahoře level, potom tam máte peníze a gemy a to je asi tak všechno. Ty gemy jsem vyhrála v kasínu, jenom kdyby to někoho zajímalo. My si dáme rovnou hru a chci se omluvit za to třeba, když třeba to bude někdy střílí nebo tak, protože sice chat na Facebooku vyplych mám, ale někdo mě pořád otravuje a mě to tam nahoře prostě vadí. Takhle se mi někdy budou stahovat hry, ale já to mám stažený skoro hned, takže to není vůbec problém. A ono se to ovládá úplně jinak na jiném. Super. Super. Hned na tom kill. Jako úplně super. Super. Sakra. Ale už jsme docela přeběhli na to, že tam jsem pár minut, nebo sekund, dalo by se říct. Tak jsem docela rychle, už jsem na 9. místě. Ale myslím si, že toho prvního nepředběhnu. Sakra. Tahle ta hra je docela tak trošku jako víc do klučičího, protože to je střílečka a je to asi nejlepší střílečka na internetu po super. Sakra, teď se na mě domluvili. A nejhorší je, když někdo týmuje, protože když někdo týmuje, tak jste hned v prdeli, že vás obklíčí s prominutím v prdeli. Co to měl? Kolik mám? 536, no. Jako v pohodě. Za to, že tady jsem... Super. Já tady zůstanu. No OK, tak mě zabil, no. Vidíte, že tady se vám vždycky v tabu, když dáte tam, nebo prostě to, tak se vám tady ukáže, kdo to hraje na Facebooku, kdo na Androidu a tak. Takže to je taky super. Super. To už nikoho nezabil. No. Aspoň 9. Hele, přišla jsem díl, takže to se cení, takže já myslím, že jsem super, že jako v pohodě, že mě to vůbec nevadí, že se musím stejně nejdřív rozehrát, jo, takže jako úplně jako nevadí mi to vůbec jako click to image, propomenu 1 den 300 gemů si robíte to 3 monty, já nevím jestli 1 víkend, 1 měsíc, 3 měsíce. No jasně no. Já ještě musím do options a musím do set keyboardu. Tady si to chci nastavit na QEčko.
tohle na Ečko, tohle na Rko. OK, a já už jdu rovnou na hru a zase musíme na deathmatch, jako nebude mít level 4, potom třeba budeme hrát na Control. Ale tahle hra bude mít tak 10 sérií, protože to moc lidí asi bavit nebude. Takže se vám už tak za to omlouvám, že třeba je to vaše oblíbená hra. Zatím jsem ji nikde na internetu neviděla natáčet, takže nevím, no prostě jestli někdo už natáčel nebo ne, ale no prostě ta hra se mi líbí, i když jsem holka, takže to je podle mě nejlepší hra na internetu, takže tak ten do mě jel hodně rychle teda. A tak to jsem někde v pytli. Protože už nás začínají předbíhat, no super. Pěkně jdu dolů, pěkně. No, to nejde prostě, já to neumím ubránit prostě, já neumím se vyhejbat vůbec, jako. To je na tom to nejhorší, že já se neumím vůbec vyhejbat, ale vůbec. To říkám, já prostě chci střílet po tom jednom a... Já si musím prostě najít nějaký rok, kde budu střílet, protože já to jinak nedám, jako jo. No, to vidíte, jo. Ale aspoň jsem na 4. místě, jo, jako je to super. Když někde level 9 je na minus 100, tak jako úplně jako jsem dost dobrá na to, jako... No, aspoň něco, jako už mám 410. Na holku podle mě je dobrá 1000, jako to úplně stačí na holku, jo? A já si dávám zatím limit 1000. Jo? Super. No tak škoda, ale dám 2 killy a mám 1000, což na holku, jak říkám, je úplně super. Jo, dobrý, no, tak už mám 910, tak ještě 1 kill a mám 1000, jo? Což je úplně super. Možná překonáme ještě ty 2, ale to uvidíme, no. Tak už mám... Ten mě zabije, no. Ale pořád jsem na 3. Kolik? On má 322. On má jenom o 2 body. On má jenom o 3, o 10, o 12 bodů má víc. To je šílený úplně. Sakra, škoda. Už jsem na 4. Ne.
No tak to už nedám. To pochybuju, že bych to dala, jo? Pochybuju, jako jo. Jako fakt pochybuju. Jo. Jo, super. Jsem druhá, ale to třetí, no, čtvrtá. No, škoda, no. Ale oni mají ty plynový, že jo, to je o ničem, to máte hned projetý, jako když máte základní zbraň, nebo omegu, nebo jak se tomu říká. No OK, no, ale aspoň abych měla třetí, jo. Tak to nebudu mít. No, škoda! 5. místo, ale na holku slušně. Když to není ještě ani polovina přeci, tak na holku to je přeci jenom super. Podle mě teda. Řekněme si, že kluk by hrál nějaký koníky a byl by na 5. místě. To je úplně super, Mace. Kolik nám zbývá ještě? 2500. No. Ale už máme docela dost peněz, což je úplně super. Půjdeme nakupovat ještě na konci zbraně, takže určitě taky se máte na co těšit. A teďka nám to hledá hru, protože žádná asi není, nebo já nevím. Takhle nám to stahuje mapy, protože já je nemám stažený v počítači. Takže to hraju jinde na počítači většinou tuhle hru. A je dobrý, že třeba na Facebooku vám to ten komp utáhne, když to třeba ve staženém, jo, prostě. No škoda, jo, ale teďka už to mám projetý, protože už mám 1 dead. Pardon, no, ale jako... Já se zase musím nejdřív rozkoukat, jo, takže tohle se... No... Se těším na level 5, jo, to... pojede, vám říkám, já hraju vždycky zone control. A to jede vždycky, to já tu vždycky projedu a úplně... Super, vždycky vyhrajeme. Jo, super, aspoň jeden. Nejsem poslední. Super. Jo, dobrý. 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 Dobrý, to by šlo. Jo, dobrý, super. No, škoda, ale
No nevím, no. Chtělo by to 1000, jo? Chtělo by to více jak 1000. Chtělo by to 1250. No. Dobrý, někdo tam hodí granát, jako v pohodě. V pohodě, proč ne? Zrovna Roxině tam musí někdo hodit granát. Super. Chlíp. Roxino, natáčíš video, Tady to bude dobré. Škoda, no. Pochybuju, že tu 1000 dám, jo, ale... No, už máme 1000, což je super. Ještě bychom potřebovali 200. Ne, ještě potřebujeme 100, ještě potřebujeme 100, ještě potřebujeme 100. No vám říkám, to ještě musíme dát. To za půl sekundy musíme dát, prostě půl minuty. Ne, musíme dát ještě tu 100, jak říkám. Aby jsme měli nový level. Rychle načti se. Jo, dobrý. Jo, máme to, hotový, super. Takže ještě si nakoupíme nějaký věci. A já se s váma asi potom musím rozloučit, no. Takže super. Jsem moc ráda, že máme to za sebou. Takže jdeme do researchu. A what? My nemáme ještě level 4. 1274. To si ze mě udělají srandu. OK, takže já už se asi s vámi musím rozloučit, protože ještě můžeme si koupit takhle. Takhle ten ještě jeden slot. Slot. A ještě si budeme moct koupit. Ten máme, ale já jsem myslel. Tohle je ono, jo. A set. Jo, super. Tak, a teď musíme jít sem a... Takže sem dáme... A ještě bychom si mohli koupit slot na zbraně. Slot na zbraně, ale kde je? Já teď nevím, kde je ten slot na zbraně, což je trošku problém, jo, ale... No to je jedno, jdeme. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, trošku jsem u něj křičela, za to se omlouvám, to jako, prostě já se u toho rozčílem prostě, to skoro každý se u takovýchhle her rozčílem. Já se teda s váma loučím a čau vás.